tady někdo, kdo má nějaký problém s dolní částí levé nohy. Přijď prosím tě dopředu. Levá noha, spodní část. Pojď dopředu. Bederní část, páteře, v té oblasti. Taky, taky. Jsou tady ještě další v sále. Kdo potřebuje, se ho tam Bůh dotkl. Pojďte dopředu. Pojďte dopředu. Ve jménu Ježíše Krista. Buď uzdravena teď. Skrze mocné uzdravující pomazání. Haleluja. Můžeš ji položit, můžeš ji položit. Haleluja. Teď jeho pomazání uzdravuje. Teď. Právě teď dotýká. Teď. Právě teď dotýká. Ten uzdravující ohně, ať teď projde touto části těla. Teď. Právě teď dotýká. Jako žhavé uhlí z oltáře, jako žhavé uhlí. Té migréně, aby zmizela z jeho těla teď! Migréno, zmiz, vezmej! Jmenuji Ježíše teď! Teď! Teď odchází migréna, teď! Uzdravena Boží slavou! Uzdravena skrze oheň! Uzdravení! Jmenuji Ježíše, uzdravení! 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 Tenhle se bude vracet! V svete sa dejú zázraky a divy také, že to je až neuveriteľné. Stávajú ľudia z mŕtvych a kriesení a podobne. Zaujímavé, že médiá to nezaujíma ani ako senzácia už dneska. To som stávajú o tom... ľudia z mŕtvych? Áno, samozrejme, vidíš, nevieš o tom. No, ja ale ako ti to ja dokážem, že to tak je, keď v zápätí sa nájde 10 iných inžinierov? A jak to vy viete? No ja by som to chcela vedieť, ja sa na to pýtam. No a toto sú presne oblasti, do ktorých sa neoplatí ísť do televízie. Neoplatí sa ľuďom takto hovoriť hneď prvoplánovo takéto dôkazy, pretože oni chcú hneď ten materialistický dôkaz. To je to isté ako s ľuďmi, ktorí stávajú z vozíkov, to je ako s ľuďmi, ktorí sú uzdravení z rakoviny, to je s ľuďmi, ktorým fyzicky dorastie ruka, hej? Normálne, hej? Ale deje sa to, deje sa to dokonca. Nie je dôležité, či som videl, aj keď moja odpoveď by bola pravdepodobne pre teba pozitívna, ale o čo tu ide? Ide tu o to, že v konečnom dôsledku vy sa musíte rozhodnúť, či toto je pre vás to, prečo príjmete do svojho života Boha, alebo nie. A do tohto ja vám nemôžem ísť, pretože by som vás naozaj manipuloval. No ale keď máme 7 rokov, tak je jasné, že sa tak ako v tomto duchu vychováva. No, tak ako štátne školy v tom istom duchu vychovávajú, že Boh neexistuje, že materializmus a tak ďalej. A akým právom, keď ešte to nedokázali, že to tak není. Pravdepodobnosť, že Zem vznikla náhodou, to je jednakú kopec nul a potom nejaké číslo. A ľudia sú ochotní veriť takéto pravdepodobnosti skôr ako niečomu inému a ja to rešpektujem. Je tady. Bůh je tady. Haleluja.
Bůh je tady. Bůh je tady. A chci tady dneska něco dělat. Haleluja. Bůh je tady. Víš, můžeš zůstat stát stranou. A nepřijmeš vůbec nic. Ale když se mu vydáš, tak Bůh se ti dneska chce dát poznat, jak se ho nikdy nepoznal. Haleluja. Stichni tedy. Duch svatý tady dneska chce něco dělat a to není legrace. Tomášku, Bůh s tebou jedná vlastním způsobem. Bůh s tebou, to, co se teď děje, to je Duch svatý. To je Duch svatý, který jedná s tebou. Už nikdy nezůstaneš stejný. Po tomhle tom dnešku nezůstaneš stejný. Už nikdy nebudeš stejný. Protože Duch svatý je ten, který se dotýká tvého srdce. A nejsi jedinej, s kým Bůh jedná. Haleluja, Bůh je tady. Bůh je tady. Haleluja. Bůh je tady. Jemný Duch svatý. Ostatní, který si kreslí, tak budou úplně potichu, nebudou absolutně rušit Ducha svatého. Duch svatý. Tady chce něco dělat. Haleluja. Bůh tady jedná. Haleluja. Hilema foca va brand la vecchia. Li batto la foca va brattere le grida sai. Pozdravujici de. Haleluja. Dile va foca va brand la vecchia. Pozdravujici de. Li batto la foca va brand la vecchia. Se le ma fuori va vecchia. Libera foca para seguro te fegria. Libera foca para branda leva fogaia. Libera foca para seguro di via sai. Se leva fora para fregar te leva vaiá. Libera ma foca para seguro te fegria. Libera foca para branda leva fegria sai. Haleluja, Otče. My ti děkujeme za každé uzdravení dneska. Uzdravující dešť. Na tomto místě, pane. My děkujeme za všechno, co už se projevilo. Uzdravující dešť. A za všechno, co se ještě dozjeví. Díky, pane. Libar da bafoka ma dare kiri si krode faria. Libar ma foka ma branda la bafaya sai. Libar da bafoka ma prende. Řekl mi, že stojíme na pokraji.